Já ve skutečnosti budu mluvit o několika tématech. První jsou helper třídy. Utility třídy je druhé téma. Další téma je functional CSS. Pak ještě budu mluvit o subatomickém CSS a na konci té 8 hodinovky, kterou tady jsem si pro vás připravil, tak budu mluvit ještě o utility třídách, ale to už jsem vlastně říkal. Prosím vás, samozřejmě dělám si srandu, to všechno je jedna věc, jo? Ono se tomu říká různě, je to poměrně nový přístup ke způsobu kodování CSS a není úplně jako jednoznačně nastaveno, jak tomu vlastně dneska říkat. Tak třeba to spolu tady vymyslíme, třeba někoho napadne něco skvělého. A abyste si představili, vy co jako nevíte, co to je, tak to je tady tohle. Jo. Tak se na to podívejte, pomodlete se. Máte na to teďka chvilku, já vám řeknu, jako co to obnáší, jo. To je vlastně, to je tlačítko, jo, proto jste asi poznali, ale tady tohle byste asi už nepoznali, jo. To je vlastně odkaz, který má spoustu tříd a ty třídy, každá z těch tříd nese nějakou jenom jednu informaci z těch mnoha, které do těch CSS tam můžete dostat. To je jako třeba to F6, znáte to někdo, víte, co je F6? Co je F6? Font, ale co? Font width? Je to font size tady v tomhle případě. Jako font size 6, doufám. Jo. Pak je tady link, to asi vím, to je něco jako podtržený. Dim nevím, co je vůbec. BR1 taky nevím. DIB vím docela přesně. To je display inline block. A white si myslím, že... Je tady Honza Řezář ještě? To bys uměl, že jo? I přesto, že už dlouho nekoduješ, tak přesně tak. Já tím chci říct, že některé věci z toho pozná i člověk, který už třeba fakt dlouho nekoduje a nekouká do Google, do Chromu. Takže tohle je prosím vás atomické CSS. Komu se to hrozně moc líbí, ať zvedne ruku. Nikdo jo. Dobrý. Bekenďák, OK. Já myslím, že řeknete, to je blázen. Ale komu se to líbí tak nějak s vítkama, ať zvedne ruku. Dobrý. A tak předpokládám, že zbytku se to nelíbí. Dobře, tak já se snažím, pokusím tady tím lightning talkem vás přepnout do režimu aspoň trošku optimistického vás ostatní. Tak a... Já jsem vlastně, jak píšu ten blog, tak jednou jsem měl na školení lidi z nejřemeslníci.cz a oni mi řekli, že to je ten přístup používají a já jsem si říkal, wow, no tak to je super, v Česku někdo, tak případovku, uděláme to, dáme to na blog, jo, tak jsme to dali na blog a měl jsem na to úplně super reakce, třeba ta první. Tu první reakci napsal jeden nejmenovaný autor frameworku Nete. Tu druhou reakci už nevím, to už si nepamatuju, ale jako přesně to odpovídá tomu, jak lidi jsou jako naladění vůči tady tomu atomickému CSS. A já říkám, jako OK, jo, ono to tak možná trošku vypadá, jo, jako že to je sranda a že to je k ničemu, ale já si to nemyslím. Já si myslím, že to je v určitých směrech dobrá věc. Poslední výtka, to je velice častý, když to někomu ukážu, tak takhle, hele, a proč nenapíšu k tomu Ačku rovnou atribut style a tam do toho napíšu font size 12px, jo, line height 1.4. Jo, to je vlastně úplně to samý, jo, mě říkají ti lidi. A říkám, hele, není to to samé, protože za těma subatomickýma třídama je nějaký design systém. On tady v tomhle případě není moc vidět, jo? To není jako, že v Bootstrapu, když napíšu button, tak tam jsou všechny ty vlastnosti. Tady ten design systém je jako hodně schovaný a je hodně low level. To znamená, že tady je design systém, který říká, že jsou k dispozici asi, já nevím, 5, 6, 7 velikostí písma a z těch já si musím vybrat pro použití zrovna tady u téhle komponenty. Není to font size a teďka kodere vyber si, jo, cokoliv chceš, jo. Je to font size, vyber si ze stupnice 1 až 6. Jo. To znamená, že vlastně v tuhle chvíli, když tady přijdu ty reakce,
tak když napíšu F6, tak je to někde asi jakože, dejme tomu, jako nějaká šestá velikost od toho jako největšího, teda nejmenšího. Takže je tam zatím schovaný nějaký design systém. Tak pojďme se teďka podívat na nějaké jako konkrétní ukázky. Dělám teďka pro Českou televizi a pro Svobodnou Evropu a obou dvou těch klientů se to snažím protlačit a oni byli z toho na začátku úplně stejně nadšený jako ti z vás, co se nehlásili na začátku. A po nějakých jako postupem času vlastně jako zjišťujeme, že to vlastně není úplně jako tak marný. A třeba tady tohle je jedna komponenta, v České televizi připravujeme atomický systém a tohle je jedna komponenta z Patent Labu přímo vytažena. Jo, je to nějaká komponenta autor a my vlastně v České televizi a vlastně u obou těch klientů, počkej, já ještě to dořeknu, tu myšlenku, jsme se rozhodli, že vlastně my takové ty jako hodně časté komponenty budeme dělat klasicky, jakože button je tlačítko, jako je button, to je v pohodě. Nemáme tu šílenost, ale máme tady třeba určité věci, které se často opakujou při designování těch komponent, tak je máme v těch utility třídách. To znamená, a teďka jako nevím, jo, protože jako tady zrovna tohle jsem nepsal, ale nevím, co to je, co tohle teda popravdě. DB je display block, tohle je něco, to nevím. Border top 1, přesně tak, jo, děkuju, hele. Kdybys chtěl pracovat v České televizi. A já tím chci říct, že vlastně teďka, když už máme nějakou sadu utility tříd, které vždycky obsahují flexbox, protože když děláte nové komponenty, tak velice často jenom potřebujete změnit layout. Druhá věc, co velice často potřebujete, je změnit nějaké paddingy, nějaké marginy. Takže jako u dvou věcí jsem si u větších projektů naprosto jistý, že ty utility 3D fakt použijete. A to jsou marginy a to je flexbox, jako layer. A tady tahle komponenta je poskládána jenom z těch utility 3. A my jsme jako nechtěli, aby ona byla poskládána z utility 3, ale ono to tak nějak jako samo vzniklo. My jsme tady nemuseli napsat ani řádek nového CSS a prostě je z toho komponenta. A další trochu složitější ukázka je tady od Svobodné Evropy, to už jenom tak jako prolítnu. Tady je vidět to, že vlastně to je jako inovace, je to složitější komponenta, novější projekt, takže tady třeba jsou i vidět jako klasické třídy, jo, jako BEMu. Tady zrovna u téhle komponenty v těch třídách není vůbec žádné CSS. Oni tady jsou proto, protože vás určitě štvalo tady tohle, ten kryptický zápis a to, že vy vlastně v té komponentě nevidíte vlastně její strukturu. To znamená, že my tam vlastně dáváme jako BEM, který často nenese vůbec žádné CSS, jenom proto, aby to bylo čitelné, aby jsme vlastně věděli v tomhle tomu, co vlastně se tam děje, jo? Co to je za komponentu. Tak a to je tak nějak jako všechno. Já samozřejmě čekám, že tady k tomu jako nějaký jeden dotaz jako tady někde jako najdem, jo? Takže spíš nechám jako věci jako k diskuzi a jenom shrnu výhody, nevýhody, tak za klady. Je to úžasné, třeba já jsem frontend designer o sobě říkám, to znamená, že umím psát kód a zároveň navrhovat rozhraní. A když máte nějaký projekt, na kterém chcete rychle psát nové komponenty, tak vy často vůbec nemusíte líst do CSS a něco nového tam psát, prostě si tu komponentu napíšete přesně, jak jsem ukazoval u té České televize. Malinké a nerostoucí CSS. Kolik kilobajtů má Bootstrap? Gezipnutý. Já nevím, třeba 40-50 kilo, něco takového. Jo, možná i víc. Jo. Framework Tachyons, ten, který má ty, to jsem vám ukazoval v tom prvním slajdu s těma tlačítkama, tak ten má 8 kilo. A je to framework na kompletní tvorbu webů, aplikací webových a úplně všeho. Není úplně marný tahle věc. Jo, vy samozřejmě můžete říct, že zase naroste, jako to bylo, no, jako trošku naroste, není to tak strašný. Ale další výhoda je, že se vlastně odprostíte úplně od kontextu. Jo, častý problém objektových CSS a BEMů je, že vlastně, abyste něco změnili uvnitř komponenty, tak musíte furt přidávat ty modifikační třídy někde nahoře. Častý problém. Zápory samozřejmě ukecané a divné HTML, jo, to jako všichni odkývete 100%, jo, já to taky z části odkývávám.
Je složitější se to naučit, jo. Když samozřejmě máte tak, i takovou komponentu, tak tady třeba tomuhle já rozumím, protože jsem jako byl u toho, že jsme to vymýšleli, jo, takže vím, že the flag, že display flag, že tady je nějaký margin, tady padding, ale vlastně dostat do toho nové lidi je trochu složitější. Tady jste jako nutně potřebujete nějakou dokumentaci. A pak je tady kombinace s knihovnami, když prostě používáte tenhle přístup a najednou si tam dáte nějaký úplně cizí lightbox nebo něco, tak vám to může trošku kolidovat. Takže to jsou nevýhody. Jako za mě zatím je to furt jako v nějakém procesu, kdy mě se spousta věcí na tom líbí, některé nelíbí, takže nad tím uvažuju, zkoušíme to s klientama a k tomuhle jsme došli a za mě je to úplně všechno.